Už to není ze záru zemič, přesně tak. Běž do těch apartů ze záru zemič, pojď, dej mu. Dej mu! Ne, ser na to. Ty seš... Nenajdu, prostě, kámo. A já bych u něj, proč to nefungovalo? Já nevím, proč, asi máš krátkej nůž, vole. Tak nic, hoši, já jdu stahovat jiný videohry. Kdybyste se ptali, tak mě najdete ve Farming Simulator. Hej, ale mohli bychom dát, vole, jeden bude orát. Já budu Přemysl Oráč, ano prosím. Přemysl. Já s Vorámcem můžu buď v klidu. Je vpravo, jsou... Na shortu, píčí, vole, co tam ještě dělá na tom skurveným shortu? No šel z Bčka, že jo, vole. Já už myslel, že už jsou všichni buď jungly, vole, nebo na sajtu, nebo... Palác, vole, Pavle, co tam děláš? Dobrý. Ty debile, teď vylez teprfoler. Tak to asi těžko, když tam po mně střílel celou dobu. Ale on nebyl Z venku. paláce. A ty si myslíš, No, že z zabil mě CTček zvenčí. vidím z paláce? Tak zabil mě zvenčí, vole. Drž hubu, vole. Pomoc. Pavle, pojď je pozabíjet za mě. AK. Škoda, že to AK... Tam jsou 3 lidi. Kámo, ten jeden má 14 HP. Já to mrdám. Jeden bomb. Easy, vole. Venku je, vole, SSGčko. Už není. Ale Ačko clear asi. Jsme tady Siřím. Plantu Jiří a máme to vyhraný. Už jdou. Jeden má hlavu. Všichni jdou ze spoda. Druhý má hlavu. Třetí mě dal hlavu. Už o nás vědí, jako co tady. Tak jdem, vole, vyče nás Děkuju. jde. Ty píčko. Bravo! Jej! Mám jedno. Budu vám dotaz. Nebo ne? Dva jsou tady. Jeden ti jde zimku. Vpravo, po tvý pravý, tak. Jde tam k tobě. Okay. Easy. Easy peasy, lemons peasy, suck my Easy, peasy. bro. I have to 4 bylo? kills. I have 4 kills, Orange. Shut your bitch's mouth. Máš ho? No, ale je tam druhej. Jde z našeho spavnu. Kámo, viděl, co se mi stalo? Ne, Pokud já tak to jsem je byl na náhoda, ty vole, to bych blil, ty vole. Pasky. Pavko to nezapomněl zapnout, ty vole, ale zapnul jste to trošku dlouho. Já to ne... Ještě má dost času. Já jsem to nezapl, vole. Defuzuj. Fake defuse, fake defuse. Dobrý. Kde je? Kde je? Já to nestihnu, já nemám defusky. Stíháš. To stíháš. S přehledem. Ty vole! 0,014! 0,014. 0,014!
Heal is Deagle na midu. Mám 4 killy. B? Píči, vole, B vypo. What is fucking T-spawn? He's camping like a bitch. He's gay. Okay, okay. Jewish. Hoši, 4 killy. Ne, tak ace, vlastně oni byli 4. Takže ace. Takže jsem první, dobrý.